Vítám vás u Chromagan. Tak, tohle je druhý díl naší puzzle hříčky. A já jsem se tady minule trošičku zasek s tím, že... Já tebe musím nasrat, jasný. A ty jsi co, teďka si pamatuju, jo, ty jsi vyložený červený. Dobrá, myslím, že se mi tady nepovedlo dostat se dále tady v té místnosti, do které teďka aktuálně nemůžeme, nebo se dá projít tudyma? Taky nedá. Vlastně tam byli zatím všichni ti hnědí, já to tady jenom rychle projedu, protože tohle už jsme dělali, takže jo. A oranžová... Žlutá, takže zelená... Tak a ještě modrá... Jo, ježmarja, se to zmrvil! Takže restart, ještě je nuc. A ježmarja, takhle to pokazit, ještě ke všemu, když jsem to minule dělal. A Gamel, se musíš rychle. A s tím, že teda tam jsme zase jako u těch hnědých, já nevím, teda zatím jsem to nějak extrémně neřešil, samozřejmě. Vzhledem k tomu, že tohle hnedka nahrávám, nebo nenahrávám to hnedka potom, ale samozřejmě. A jde o to, že... Jo, jdeš tam, už jsem si říkal. Tak teďka hodíme se modrou, ať to teda víme. S tím, že ještě nemáme co. Třeba modrou a jasný zelenou. A ty jakožto fialová, takže takhle, výborný. Tak, tady máme ty hnědý. A já jsem minule teda nevyřešil jak na to, protože jsem zjistil, že vlastně, ono to tam bylo předtím už ukázaný, že hnědý vlastně nejdou k ničemu, to znamená, já tady můžu udělat hnědou stěnu, ale prostě tady ten chlapík prostě k tomu nejde. To znamená, že já budu muset udělat něco, čím bych to otevřel. Což ale znamená, že... Co by tam dotáhl tebe? Bude to? Asi kdybych ti zrušil tady tu zeď, vás sem dotáhnu, že? A to je něco, kam bych mohl projít? Evidentně ne. Ten moment, co kdybych ti tohle zrušil? Jdeš za mnou, že jo? Jasně, jdeš za mě. Jo, výborný, tak jo, tak tohle zafungovalo, už jsem si říkal. Ale tak to bylo docela matoucí, vzhledem k tomu, že tebe už jsem jenom použil. No, vlastně musel se akorát vrátit, že jo, a dotáhnout tě sem, ale i tak. Tak co máme zde? Oh, takže tady máme fialovou, zelenou a jasný. No tak tebe namarujeme a žluto, to by neměl být zase takový problém, ty potřebuješ oranžovou, takže červená. OK, tohle je fakt takový míchání barev, že... A ty potřebuješ modrou. A ty potřebuješ žlutou. Tak. Jako nevím, jestli vývojáři přímo zamýšleli znovu to, aby si člověk jakoby vzpomněl, respektive protože přece jenom každý snad na základní škole si míchal barvičky a snažil se z toho něco vytvořit. A jestli se snažil lidem připomenout vlastně tady těch míchání těch barev, nebo vyloženě je to znovu třeba tak nějak Nevím, fakt je to taky zvláštní celý. Ale vlastně já potřebuju, abys... Aha. Tak to jsem asi pokazil, co? Možná. Tak, a teďka když ti to hodím ještě sem. Respektivě tak a tak. Výborný, super. Tak. Co tady? Tady máme oranžovou stěnu. Oh, to jsem zase tady? Aha, potřebuji tady otevřít, chápu. Co je tady tohle z toho? Aha, jo, vlastně tady jsme už byli, dobrý. Tak to moment, kámo, znovu tě budu potřebovat. A tady je oranžová, to budeme potřebovat zde. Zase tady tu červenou. A fakt vypadá jako oranžová víceméně. Já když to zkouším... A možná jsem barov slepej. Tak, pojď za mnou, kámo. Budu tě potřebovat. Znovu a zase. Tak, pojď. Tak, počkej, tohle asi budu se vyrušit. Tak, a ty se chytneš jak téhle. Super. Tak to zase nebylo tak těžký. Lehce matoucí, ale nebylo to těžký. Jsem zvědavý, co mě tam bude čekat dále. Only pain, blablabla. Jo, jasný. Oh, zdravím tě. Takže co teďka s tebou?
Ok, to je nějaký sklo. Můžu dobře barvit? Nemůžu. A ty jsi co? Ty jsi hodnej, že jo? Aha. Dobrá, počkej, takže tady máme žlutou, tady máme žlutou, tady nemáme. Jo, tady máme takhle zezadu žlutou. Na otevření těchto dveří. A tady máme další oranžovou a... Tady máme co? Jsem asi budu muset dojít. Dobrá, tak se zkoušíme. Já potřebuji teda tebe, jo. To znamená, já když udělám tohle z toho, jasně, jak se k tomu chytneš? Tak to ani nebyl pořádně můj záměr, ani jsem nevěděl, že tam takhle jako dopluješ. Nebo respektive dochytíš se, ale OK. Je fajn tohle vědět. Dobrá tedy, já když tady dám oranžovou. Dostaneš se, ale ty se nedostaneš. Vlastně tohle teďka už můžu vyrušit, tam je žlutá a já potřebuji tohle. Takže ve chvíli, kdy já udělám něco takového. Jo, tak teď jsem to možná nepokazil, dobrý. Výborný. Ale tady jsem to možná zmršil v tom, že on možná měl přejet semhle. Leráže. Počkat. Wood? Ok, uděláme to asi znovu, protože teďka mi tady zavazí ta žlutá. Dobrá, a víme jak to udělat teďka už, takže to by neměl být zase takový problém. Takže žlutou teďka sem, s tím, že ty se přichytíš přímo zde. Tady z toho uděláme oranžovou, tak aby teda... On se odpoutal s tím, že... Jasný, takže teďka uděláme zde, tady uděláme znovu oranžovou. A když tady... Tak, a teďka se chytneš... tady to budu muset předělat ještě. Dobrý, tak to se dá, to se dá. Tady to logické napojování je celkem v pohodě, takže tady asi o to ani tak moc nepůjde. A tady byl asi problém v tom, a tady je nasraná, bacha na to. Tady je nasraná a je modrá. A když jdu tam, jo, tak tady bych mohl udělat modrou, no. Tady bych mohl udělat modrou, hledaj přebarvit na zeleno. A to by mě ani moc, tak moc nepomohlo, jestli na to tak dívám. Dobrá, a teďka potřebuji zrušit tady tohle z toho. Že to už je jedno jako barvou. Tak, ty jdeš na mě, co? Jo, ty půjdeš na mě, až ti to zruším. Když ti dám se modrou, tak čistě teoreticky bys měl jít přímo tam, co? Pojď. Jo, modrou, modrou, no. Easy. Pohodě. Oproti Portal Story Smell je tohle úplná sranda. Nevím, ale když si vzpomenu jenom na tu sérii, kterou jsem tady na ten portál dělal, na ten dodatek k tomu portálu respektive, tak vždycky mě zabolí v hlavě, protože něco tak... O, to je kamerka. Protože fakt to bylo docela hard a někdy jsem to musel dělat několikrát, většinou před videem jsem to musel proskákat, aby se vůbec někam dostal. Ale teďka jdeme Chromagun, takže k tomu se teďka vracet nebudu. Tak, ty jsi modrá. Modrá je dobrá, ale když tě hodím sem, jasný. Tak, výborný. Doufám, že to nebudu potřebovat teďka tu fialovou třeba. Tak, žlutá. OK, to tě má dotáhnout až semhle. Co kdybych to udělal trošičku jiným způsobem? Oni se vždycky chytali takové, jakoby, když to dám třeba sem. Potom třeba sem a sem. Já to jenom zkouším, nevím, jestli to bude fungovat a mohlo by. Tak pojď, teďka se chytíš, uvidíš tady další. Ne, nefunguje to tak, škoda, chtěl jsem trošku vytvořit tady to přechytávání. Ale je mi jasný, že ono by to muselo být za rohem, aby se to přerušilo, co znamená, že já teďka si ani nějak se mi nepomůžu. Tak. Tak, tady máme co? Tady máme červenou. Ale tak tady tato to bude možná trošičku problémová. Ale ne zas tak moc.
A je to. Ještě si říkáš, že bych to mohl vyrušit, ale ono se to dá i takhle. OK, tak co máme zde? Už máte to nějaké úzké, co to je? Tady máme více tlačítek, tady je jedno. Tady je druhé. A obě dvě otevírají jedny dveře. S tím, že tady máme oranžovou a tady máme zelenou. Dobrá tedy, takže zelenou hodíme na tohle a oranžovou... Počkej, kde je ta druhá? A oranžová je zde. A když dáme oranžovou, oranžová by se sem vešla úplně krásně. A zelená vlastně taky. Takže to dělám jinak. Takže... Dobrý. Je vidět to, že se to vždycky s tím... Už vám se přitahuje k nějaké zdi, tak se od ní vedou takový ty kabely, ono to znázorní asi k čemu je přitahována. Každopádně ve chvíli, kdy se to přeruší o zeď, vyloženě se to jakoby takhle zruší přes ten kraj a ono on potom ztratí vlastně ten vliv na tu oranžovou, tak vlastně bych řekl vizuální kontakt s tou oranžovou, tak ona se přeruší a půjde přímo k té, kterou potřebuje. To je fajn, to je dobrý vědět. No, přesně tak, super. Tak, tímhle je to vyřešený. Tak, máme tady něco nového, nějaké nové psaníčko. Drone, blablabla. Ne, oni to furt opakují, takže... Tak, co máme zde? Ty jsi bílá a máš tady fialovou. Tady máme oranžovou, kterou budeme potřebovat, ale můžu je přebarvit. A zde máme modrou. OK, a potřebuji přesně 3 drony na to, abych to udělal. Tak teď ta zeď se dá vždycky zrušit, což? Takže tebe budeme muset přebarvit na něco. Počká, oranžová, modrá. Moc modrá můžeme udělat zelenou, oranžovou necháme oranžovou. Takže ty musí být fialová. Takže modrá aktuálně. No jo, vlastně tebe nenaseru, co? Léda bych použil stejnou barvu. Jseš jakoby vyloženě oranžová, nebo to je ta žlutá, že? Tak. Tímhle bychom to měli vyřešený s tím, že zde použijeme tuhle. A ty jsi zelená. Tak pojď. Není to tak těžký. Člověk si akorát musí vzpomenout, jak vlastně to bývalo, to míchání barev. Když si spojím na ty vodovky, ha! Až na to, že já moc malovat neumím, tak jako tohle je celkem v pohodě. No, moc malovat neumím. Řekněme si to na rovinu, vůbec neumím malovat. Ale zase jsem dostal dobré v tvoření log, však se můžete podívat na moje logo. OK, to jsou deaktivování. Vypadá to tak. Tak, co s váma chlapci, tady máme zavřeného žlutýho. Musíme osvobodit! Aha, takže... Počkej, a potřebujeme vlastně zase 3 drony na... Nebo droidy tady, to nazývají na otevření dveří. A žlutou tady nemáme, ale mohl bych se udělat oranžovou. Takže to by šlo. A modrou tady máme, ale se bych mohl udělat fialovou a oranžovou tady máme... Aha. Oranžovou tady máme a tady je oranžová, takže jo, takže to půjde, takže tebe musím udělat. Žlutou třeba, to je jedno. Počkej, já to bych měl udělat nejdřív tak, že to hodím na tu zeď. Tak, tebe naseru a řekl jsem, že s tebe udělám co? Aha, bacha. Tady máme žlutou, ale tady nemáme žlutou, tady já s tebe musím udělat oranžovou, takže z oranžové budu muset udělat něco jiného. Jestli je to vyloženě oranžová. Zkusíme a uvidíme. Protože teďka aktuálně z žluté neudělám jinou nežli oranžovou. Fialová je modrá a červená a zelená je... Ne, modrá a červená je fialová, jasný. A žlutá a červená... Ta žlutá a modrá je zelená. Ha, co s tebou, ty mi tady vůbec nevycházíš, holka.
Aha, tak to moment. Tak to bude zajímavý tohle z toho. Tak pojď, tebe zkusíme hodit sem, když už tě tady takhle máme. Tak, tebe přehodíme semhle, takže ty budeš teďka oranžová. Ty už maria, co jsem udělal, nevádí. Pojď. Vedle? To zrušíme úplně. Tak. A tebe by mohlo vyrušit, že to se mi nechce. Kdybych teďka hodil modrou, tak tu se můžeme přichytit a tam je otevře ty zbylý dveře. Takže to bychom mohli zkusit udělat, takže počkám modrou. Na vyzkoušení, za vyzkoušení nic nedám, potom to ještě předěláme, tak. A teď máme teda, ty jsi oranžová, tebe když nabarvím jinou barvou, tak to nepůjde, co? Ale, tak to jo. No, ale nemáme zelenou. Co znamená, že uděláme tohle? Jo, výborný, vyšlo mi to. Ještě jsem si říkal, že už jsem to pokazil. Ale nevadí, vyšlo to, takže to je fajn. Sakra, dohrál jsem portál, sorry, zmel, tak co bych čekal tady od tohohle z toho. To bude procházka růžovým sadem. Že jo? Co? Tak nic, no, beru zpátky právě, co jsem řekl. Ne, mě to máte, protože ono to není červená, to není regulární červená, to je prostě oranžová, to má oranžová, ježimare, to je to zavřité. Budu tě tady potřebovat na otevření jakých dveří? Žlutá. Tohle mě otevře někam dál? Nebo to se vrátím zpátky? To se vrátím zpátky, to já vůbec nepotřebuju, protože bych to chtěl otevírat. Ale tohle budu potřebovat otevřít. O, výborný! To se si pomohl. Tak dobrá, tohle bychom měl vyřešený, aspoň prozatím. Aha, ty běž prostě tamhle dozadu. Sice nevím, co to... to ti otevře dveře, no tak to je výborné. A tohle otevře jaký dveře? A to otevře tyhle. Ty já nepotřebuju vůbec. Tyhle já vůbec nepotřebuju. Tady ale potřebuju dvě na otevření tady asi těch hlavních. Co znamená, že tebe bych mohl udělat oranžovou. To zase není oranžová, to je zase ta červená. Aha. To je zase ta červená. A tohle už nepředělám, co? Sebe neudělám už asi fialovou, že bych to aspoň zkusil. Tak, a jestli tebe hnědá. Jo, doing wrong, takže restart. Bohužel s těma hnědýma už nemůžu nic udělat, ani nemůžu přebarvit na něco jiného. Což je špatné, ale tak jako... Jo. Takže jsi to přes chvíli zkoušel, Gamalzy. Tohle je červená, tohle je oranžová prostě. Asi nemůžu pomoct. Tak, žlutou stejně budu potřebovat na otevření tady těch dveří. Leda bych z tebe přímo udělal oranžovou, jenže takhle by se nedostal dál, ale tebe kdyby znovu použil... A tebe bych mohl použít znovu, což? Tak to moment. Jenže tohle je přímo červená. A to bych mohl dal vzít odsaď, jenže když... Aha, to je zajímavé. Pro začátek bych sem. Já když ona sleze tady z toho tlačítka, tak mi zavře tady ty dveře. Na druhou stranu bych to tady mohl zkusit otevřít tady těmadle dveřma. Tak počkat, takže teba když vezmu. Tady se tam přechytíš taky. Jenže to je přímo ta červená, takže...
To ani není ta oranžová. Dobrá, modrou bychom mohli... A jednu si nebudu potřebovat tady. Aha! Tak to uděláme jinak, uděláme tak a tak, s tím, že ty budeš uprostřed. Zde si otevřeme díky tomu dveře. A budu tam tady muset vzít nějakou jinou, aby tady někdo zůstal pod na tom tlačítku. Dobrá tedy. A... Takže jo, počkat, takže vememe jednu z nich, co znamená vememe třeba tady tu krajní. Tak, výborný, tady to zrušíme. Dáme z toho třeba zelenou. Modrá by si nám teďka měla chytit zde. A tebe potřebujeme dostat akorát sem. Co znamená, uděláme z tebe taky oranžovou. Nebo tohle to vyrušíme jednoduše. Tak. A tebe budu potřebovat sem, takže tebe... Dostaneme. O, oh, výborný. Tak tohle vyšlo. Tak jako celkem zajímavý. Tady se můžeme krásně podívat, jak jsme tady lapili. Super, no. A zajímalo by mě, jestli tady zatím bude nějaký větší příběh, jestli vyložně. Jako vážně. Na to ti já se ruch, kámo. Já tady nebudu šlapat do této elektrické blbosti. Každopádně, co jsem chtěl říct je, že my jsme se vlastně přišli poprvé a byl tady jakýsi pohovor, nebo co to tady sakra bylo s tím, že jsme prostě přišli sem a že tady prostě budeme určitý věci testovat a dostali jsme tady tu barevnou zbraň a to tak celý víceméně. S tím, že zatím žádný není jiný prostě příběh, který by nám to tady nějak rozšiřoval, nebo tak prostě je to akorát tak, že jsme se prostě přišli a začali jsme testovat a to je tak celý. Takže jo, každopádně už to tady ukončím, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, případně koment, pokud ještě nemáte odběr, ale by se vám moje video možná odběr a u dalšího videa, čau.